budeme řešit, že to až ne na hodně, ne, jenom tak se mám 4 běhy nadělané, tak tam nechci brdět do toho. Podívej, jak se předtím. Co? No tak dobře, tak... Ale to už bude jináč, ne? Co? Máme běh číslo 7 Vypeky Classic Fanny a připraví se běh číslo 8 Vypeky Fanny Classic s jedničkou Natinez Bohemia Snapdog.